Čau lidi, já jsem Filip a jdeme další videa. A tohle video bude unboxing na hodinky Smartwatch 8. Máme tady, podívejme se na ně. To jsou oni. Smartwatch 8. Zaostříš? Nezaostříš. Kde se udělá dovnitř? Je to ono. Teď ale hodinky se odložíme a koukneme se, co je vevnitř. Tady máme manuál, to si potom přečtem. Tak, a co tady všechno máme? No. Takže máme tady nabíječku. Máme tady manuál, další. Tady ten manuál. A potom samotný. Když si to nevytrhneme. Tak. Takže koukneme se do návodu. To je manuál, tohle je návod. Tam jenom kousek. Já jsem to totiž čet, jsem si ji použil. Děkujeme vám, že jste si zakoupili naše chytré hodinky. Hodinky komunikují s OS Android a iOS. Se samozřejmě používáním hodinek doporučujeme stáhnout aplikaci pro OS Android Button Notification, což v tomto mobilu už máme, takže nezájem. Tak, to je všechno na napětí, jak hodinky vlastně vypadají. Nebo obráceně. Tak uvidíme. Jdeme zapnout. Welcome. Tak a jsme přímo v tom. Jo, tady vidíte, že já jsem propojený s mobilem. Víte? Lenovo A536. Tady máme aplikace nastavení proti ztrátě, úsporná energie a tady to je vyzváněcí tón. No tak tady máme měřič spánku, kalkulačku, krokoměr a stopky. Tady máme Bluetooth. Tady máme kontakty, tady máme vyzvánění a tady máme zprávy. Tady máme hovory, tady máme oznámení, písničky a fotoaparát. To, že když zapneme na... Tak jsme zpátky. Tam dáme odpočinek, pít, poplach a kalendář. To je všechno. Můžeme zavolat i, což teď ukazovat nebudu. Máme tady 3 typy hodin. První je tady mangalové, co jsou tady ty. Nebo tam potom máme tady ty. Počkejte, tady ty. A nebo ty digitál. Jakože se ty digitál líbí víc, tak se nechám ty digitál. Určitě teď, když mi budete volat, tak já vám to budu zvedat přes tyhle hodinky. Tady máme mikrofonek, tady takhle. To asi neuvidíte. Jo, teď je tam vidět, takhle máte. To je nabíječka, tady takhle, nevidno. Teď se ozývá zvuk. Tady takhle, když se to ok, tak je ta nabíječka. Tady je zapínání, tady to malý.
Je ta nabíječka slouží těm hodinkám a jsem s nima spokojený, určitě. Akorát je v tom horší zvuk v těch hodinkách, protože jako jsou to hodinky, není to mobil, že jo. No, to by bylo pro tohle video všechno. Takže určitě, pokud se vám to líbilo, určitě hoďte like, pokud nějaký odběr, pokud nějaký komentář. Mějte se krásně. Možná to zbytek ne. To je blbost. Víte co, já to radši ukončím. Mějte se. Čau.